Strana 9, cvičení 3, přečteme si zadání. Všechna uvedená čísla zvětšete a zmenšete dle zadání. Dívám se na zadání A, čísla zmenšete o 7, pustím se do prvního příkladu, 10 milionů. Zmenšete. Co to znamená zmenšit? To znamená odebrat minus o 7, minus 7 rovná se tak. A jak to bude vypadat? Sedm, to jsou jednotky, takže se tady pustím do jednotek. 10 jednotek minus 7 jednotek jsou tři jednotky, ale já jsem rozbil tu desítku, takže už tam bude jenom 9. A takhle bude řetězová reakce, kdy nižší řád rozbíjí ten vyšší řád. Tak. No a 10 tady devět. Jestli mi nevěříte, tak si to znázorněte. Takže 9 999 993. Tak, a teďka, co s tím zbytkem? Vypočítáte vy. Buď si vyberte jeden příklad nebo více, záleží na vás. V každém případě si přerušte video a něco spočítejte. Porovnáme řešení. Možná, že jste někdo příklady znázorňovali. Tak já to mám dobře a teď se podívejte na některý ten příklad, který jste vyřešili. Máte řešení porovnáno? Výborně, tak půjdeme na další, na další stránku. Tady máme zadání čísla. Zvětšete o tisíc. 10 milionů. A teďka zvětší, co to znamená? Plus. A o 7 tisíc. A já si najdu, kde se to bude měnit. To, to je tady ten řád. Takže to se rovná 10 milionů plus 7 tisíc. Ať se nezamotám do technol. Tak, a jako na předešlé stránce. Vyberte si jeden nebo více příkladů, vypočítejte, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. porovnáváme řešení, především tady na konci. Kdo jste počítal, kdo jste dostal odvahu na tyhle příklady. Máte? Jdeme na další stránku. Pozor, zmenšete o 700 tisíc. Zmenšit, víme, že to je minus 700 tisíc. Takže kde se co bude dít? bude se dít, tady nic ne, až tady. Takže to se rovná. Nuly si tam napíšu. A když odeberu 700 tisíc, 300 tisíc mě zbyde, ale tady už nebude 10 milionů, ale 9 milionů 300 tisíc. Teďka vy zase vyberte jeden více příkladů, hlavně počítejte. Přerušte video. Porovnáváme řešení. A správně. Tohle mohlo být hodně náročný. A i tady. Tak, ale vy to máte v pořádku. Výborně. A poslední stránka. Čísla zvětšete o 7 milionů. Takže 10 milionů plus 7 milionů rovná se 17 milionů. Tak a vy si zase vyberte příklady a počítejte, přerušte video. Pouštím řešení, já to mám dobře, a co vy? Tady třeba u té miliardy, pozor, kde se to zvětšuje. Tady jste museli přecházet přes miliony. Máte? Zkontrolováno, porovnána řešení? Výborně, takže kdo jste se dostal až sem? A na každé stránce jste něco spočítal a měli jste to dobře, tak jsem rád a já si myslím, že vaše znalosti v pamětném sčítání a odčítání velkých čísel jsou dosti velké.